Kopali jste někdy dvě penalty v jednom zápase? Ne, já ne. Já jsem kopal. No. Jo. Na Strahově asi rok ti asi neřeknu, ale bylo to proti Teplicím a chytal Tomáš Poštulka. 2-1 jsme vyhráli, obě jsem dal. Obě si dal. Se pochválit. Hezký, hezký. A to je dobře, že jsme to nakousli, protože ještě jednu podstatnou penaltu si proměnil. My tady máme záběry, je to utkání Ajax Slavia, je to to památné poslední předkolo Ligy mistrů, kdy jste přešli přes Ajax do Ligy mistrů. A teď celý pískající stadion v Amsterdamu. Já jsem to taky koukal. Jo, to musely být nervy, Davide, popiš mi to. Teď slyšíme ten hukot, to, ten pískot. Jo, tak nervy byly, no. Vedle mě stál ten, myslím, že Urzaj se jmenoval ten hráč. Aha. A strašně mi nadával, to si pamatuju, že nejsem velký Angličan, ale bylo to jako peprný. A samozřejmě bylo to nepříjemný, že bylo tam jen 35-40 tisíc lidí, všichni na vás pískají. Ještě to docela dlouho trvalo, než tomu došlo k tomu zahrání. Víš, kam to dáš? Na ten gólman musím říct, že byl hrozně veliký, jak se tam roztáhl, takže... Ale já jsem to takhle chtěl jakoby kopnout, no. A je pravda, že jste Kellenburg skočil na tu stranu? Já jsem na něj v podstatě nekoukal, když budu upřímný, vybral jsem si stranu a věděl jsem, že když dám ránu a trefím to dobře k tyči, takže by to mohlo vyjít. No. Já mám taky tomu zápasu docela bojovou historiku předzá. Já jsem ten utkání nehrál, protože jsem dostal ze Žilinou, jsme dali před kola, dvě žlutý karty jsem dostal. Jsem pozval do nějaký holandské televize. A když jsem jim vlastně půl hodiny před začátkem zápasu říkal, že byl jsme nějaký rozhovor a oni říkali, jakým výsledkem byste byli dneska spokojený. Já jsem řekl, že jsme přijeli vyhrát a oni se oba začali hrozně smát. A oni se na mě podívali a ať mluvím vážně, já se říkal, ne, my jsme dneska přijeli. No tak to ukončili a potom říkali mu, jsme teda vyhráli. A je pravda, Davide, že se dostaneš těsně, než to kopneš do takového tranzu, kdy vůbec jako nic nevnímáš, ještě když to ten rozhodčí prodlužuje takhle, jak jsme to teď viděli, že to fakt dlouho trvalo, než ti dal pokyn. No tak snažíš se tam dostat. Je to takový, že snažíš se soustředit prostě na ten kop a na tu situaci a samozřejmě ta důležitost byla veliká. Že? My jsme tenkrát byli, asi není tajemství, že jsme měli finanční problémy ve Slavii a věděli jsme, že... Že to potřebujete. Je to tak, jo, upřímně, potřeba si říct, že to tak je a teď jsme měli ten dobrý výsledek na dosah, samozřejmě měli jsme ještě těžkou odvetu, ale věděli jsme, že když si přivezeme dobrý výsledek, že furt máme o co hrát a v uvozovkách si můžeme říct, že nás ta injekce zachránila. Já jsem to leto přišel do Slavie a kluci, já jsem trénoval s klukama a kluci říkali, že to by bylo super, kdyby si podepsal. A já jsem říkal, no, tak asi jo, když vydrží koleno, dobrý, tak potom jsem tady jeden den přišel a říkal jsem si, tak jsem to kluci podepsal. A kluci, fakt? A říkám, jo, dobrý. A oni, tak jo, no. A říkám, co se děje? Jenom jsme 3 měsíce nebrali, tak teď už nebudeme dát vůbec. Ha, ha, ha.